Troufni ty pipko. Já bych to zkusil, kdyby to hodil daleko, protože tam se k tomu budou zbíhat díři. Máme převahu. Už. Jo, tak to dám na pod. Jo, přes tu horu myslíš, jo? To potkáme ty, co pojďme zpátky. Jdem tam, bro. No, jdem, no. Jako hodně pomalu to padá, jako no, to je jediná výhoda. Změnili to brutálně, no. Ondra, asi bych to vzal trošku jakoby zprava. Určitě to vezmeme zprava kolem hory, jako. A tak je to podle mě dobré, že to padá pomalu. Já jsme mají výhodu, více lidí je zlučili z mapy, že když jsou dělej. No, jako oni to hlavně udělali kvůli toho, ať je větší PvP, že? Což se jim jako rozhodně povedlo. No, že se tam se běhne lidi. Jako já vím, jak jsme běželi pro ten airdrop na tom minulém serveru. Jak jsem tam doběhl na naháče, tyjo, vytal jsem to akačko, to byl masakr. Ano. To je jako, chápeš, že jsem běžel přes 3/4 mapy snad, jako. Já berem to úplně zprava? Berem to úplně zprava, ano. Ok. Tak si někdo... Hej, laser, vpravo, Ondro. Kde? Vprava přibíhá laser, viděl jsem laser. Achá, jo? Zůstaňme tady za kopcem, zůstaňme tady za kopcem, okay. Tím pádem. Vidíš to, jak tam bliklo? Ne, nevidím vůbec nic. Ani já. Bliká, ne, kam se díváš, víš? Právě. Běž, podívej se na drop a hodina právě. To je, nevím. To je tak na 1, 2, na 3. Devátá. Co? Devátá, tak to je vlevo, vole, do kopce. Airdrop je před... 12. Airdrop je 12, vole. Tak 6, 7, 5 no. I báze, vole. Jak jsme tam kart raidli. No, dobré, 7 na to, jdem pro airdrop. Já tam ze světlem a jeden s laserem. Postupuje pomalu k airdropu, hoši. Postupuju, jo? Oni. Jo. Tak vyfatit? Na vodném místě bychom si neměli počkat, ty vole. Jo, no. Tak tu za to horou bych sem počkal. Jo. To je daleko. To bylo blízko. To bylo blízko, to bylo sakra blízko. A to bylo sečil. To bylo tu pod kopcem. O, sečil. Okay, tak jdem. Jdem pod kopec na to? Ne, ještě počkej, ještě zůstaňme, hoši, nerašujte to tak dolů. Jo, vidím to, svítí tam baterkama. Kde to je? Kolik? Od dropu druhá. Nezabudajte na těch vzadu, ještě za nami. Přímo, tam kam běžíš, Ondro, tak přímo pod tebou. Vidíš ty světla? Jo, vidím, no. Tak pojďme sniknout už to. Pojďme se grupnout. Hej, to je ta báze, kterou jsme raidovali přece. Jo, můžeme snik? Pojďme pomalu tím dvě. Snik, no. Nebo není? Není. Pojďme za tu externou volku, jo? Co je tady? Tam se vlevo, spojíme. Pravo? Je tu jedna. Tady, nebo jo, kabord, za kabord. Jo, tady jsou dva, víš. Za ten kabord pojďme, hoši. Já jedu za ten kabor. Jste tu? Jste tu. Okay. Jeden má se dole přívole, dole přívole, typek se čupí tuším. Jeden má se semiautomatku. Mají výhodu basic, jo, takže ještě vydrž. Nejsme tu všichni, kurva, kam jdeš? Pohodě, já jdem sem po. Jsme všichni už. Dobré, tak jdeme, pojď. Tu byl přívole, jeden blízko tuším sami, já nevím, či to bylo volat to, ale dalo. Jsme na výhodu noci. Na díru potřebujeme. Nebudem v noci. Fuku klid, jdeme dovnitř, musíme najít díru. Ok. Držte se co nejblíž u stěny, jo? Jo. Pacha na tačpek. Nezabudete na těch vzadu, za nami ještě. Jo, já mám zvedlou ruku úplně 90 stupňů nahoře. Tu je díra, mám díru. Zabíj spáče. Jo, zabíj spáče. Snikujte pořád, jo? Jo. Tu jsou schody? Po schodech se tam asi ty vole, nevím no. To na piču. Jedině počkat, až oni budou lézt pryč. Já bych se jich počkal asi, počkáme jich? Teď bych jich počkal. Počkáme přímo pod schodama. Přímo pod... Doběhá. No, doběhá. Je down. Pojďte nahoru. Tak počkáme už. Pojďte nahoru. Jdeme hore, běžím. Rychle. 340, jo? A beru si ten plate armor. Ne, vlastně. Au. Hlavu jsem dostal. A jo, on dostal hlavu. Jsem upad. A jak to tu je? Rok nejde. Prostě nás
Začínám schody, že? Tady jsou vybuchaný dveře, nebo nevím, co tady je dole. Jo, já mi se stále, tady, tabor, clearuju. Nice, clear. Clearnul jsem. Tabor dostal. Ten mrtvý dole měl... Tady kabor. Jedu taky. Zastavme ho, máme nějaký ten? Nějaký matroš? Nemám dřevo. Já mám hlídej. Hlídám dveře, to než ty, dobré. Jo. Hlášte, když půjdete dovnitř. Já říkám, že jdu. Jeden zůstaňte venku, jo? Já zastavím kabor. Jsme tu tři venku. Tady máš šutry. Dík. To ne, jak ležím. Píči. Já tě zvednu. Tak je tam týpek, postavíš se tam, ty schody tam postavit nebo... Počkej, musím zastavit kabord nejdřív. A tady do syringe nebo co? Jo, já jsem dovnitř, to dělal. 16 teři. Někdo má kastane SMGčko. Počul jsem. Hej, nemáte někdo tu external volu, že byste ji tam položili? Tak si pojďte rychle dát kabord. Okay. Hlava. Pojďte mi pomoct rozbít tady ty PC, já tam nepostavím jinak. Jdu. Nebo počkej, ještě můžu tady tu dva. Sedna to. Mrtvý, jeden je down, tam leží. Ne, dobře, tak to nemůžu vstát, protože tady je vole. Nevidím tam, zvíhaj ho. Hej, tady jsou žebříky nahoru. Pak byste měli zastavit ještě východ, jakože ten vchod tu díru. Já hlídám záda, jo? Kámo, když máme granáty, tak jich tam úplně pohodit granáty na všech. Já mám 3 sečly u sebe. Tak hazej. Já hoď to tam ty vole, já jsem to hodil jinak. Pojď mi pomoct, pojď. Běžím tam jako díru, jo? Jdu dovnitř, jdu si. Tam hatchetuju ho. Dobré, pryč, vem si ten scén. Pozor, fakt, dávajte si pozor, mají raketomet, a budou střílet bez tak dolů. Bacha, hej, bacha. Co, na co? Jeden mrtvý, padl, ano, nepadl, dobře, zachytil se, ale je mrtvý, full, je úplně mrtvý. Už ho nezvíhnu ani. Dva určitě byly nejmín nahoře, hele. Další dostal hlavu. Běžím tam. Do piče. Někdo střílí. Zvenku. Přímo. Musíme vyfajtit. Praj. Vyfajtěte ty zvenku, vole, já umřu. Čo, mám hlavu, jsem mrtvý úplně. Já taky. Down. Kdo je to ten druhý čírnom, zabil ma. Jsem vám nutý. Je za tým barakom je, bacha hněď. Za kabordem. V kabordu stojí přímo, na kabordu. Já jsem všichni down, tak buď přiběhnete, nebo jako co? Já běžím. Taky běžím už. Já přiběhnu. Všetci jsme mrtví? Já ne. Jsem tu sám, nebo ještě s někým? Tam. Já ležím, a je tam s Boltkou další, a vedla mě dva. Vyberají ma, dvaja typci. Za tým malým baračikom jsou obidvaja. Už ma vybrali, já to jeden. Kde jste horší, žeci? Vždy? Jsem mrtvý, jediný, kdo jsem přežil, jsem já, vole. To vážně? To jak jste tak umřeli, bo to? Tak mi dal kudal broku, prostě hlavu. Já jsem dostal raketometem. Ale jsem mrtvý, no. Ach jo. Tak dobíjí to, vidíte ještě, jestli tam je Ondra teda. Já jsem, to je piči. Ondra, ty jsi u toho kabortu? Ne, zabij ho. No je, jako já bych viděl, jako potřebuji vidět, kde jsi, že jo, a přibíhám. Já jsem vevnitř, Za stěnama. No, kabordu, ne? Ne! Za stěnama, vole, jsem. Nelezu ven, chápeš, oni tam na mě čekají dva, vole, jeden s brukarnou. Snažím se vám tu gardit, vole, ten gear jeden aspoň. Já tam musím doběhnout asi tak, jako to nevím. A tam běžím jako na háč. Ty venku jsou s něma, nebo jak to? Zbytečně jako na háčky, já nevím, kdo je s kým, každopádně prostě vevnitř jsem jenom já, tak co ti na to mám říct? Oni jsou vonku, 4 a minimálně. Traja ma vyberali zem, keď som sa tam pozeral. Pičo. Mne zajímalo, jestli to sú tí typci, ktorí tam rejdili. Zval som si z niekoho tyho syringe aspoň. A ja som trošku fightu schopný teďka. Mne zabil hit nejakej.
No ten za toho jsem zabil já. Nechcete vzít akačka doběhnout? Jo. Já už jsem skoro u báze. No tak pojďte. Já beru akačka, dobíháme. To je bázu u nás oši. Já berem věcí den. Podle mě jsou s něma, takže. Už vidí někoho, jak běží po sněžném kopci? Já. Běžím za kačkou už. Dolu běžím. Je to tady. Je tam někdo za tu externou? Za jakou? Venku prostě, za externou. No. Z mojí strany není, vidím. Au. Někdo by střídil zad, jo? Co, oni jsou za mnou, ještě úplně za mnou. Tak pojďte, jeden gear je tady pro vás, přichystaný. Ty jsi jako vevnitř za externálkama? Ano, jsem vevnitř za externálkama. Někdo běží do kopce teďka. Já ne, já jsem u toho. Oni jsou dva na tom sněžném kopci. Já jsem to se To jsi ty? To jsi ty, okej. Okay. Já potřebuji náboje. Na, tu máš. Ne. Pokempíme to, ne? Je někdo ještě vevnitř? Je jeden ještě vevnitř. Jeden ten má málo, ten má málo. Jo, ale na boltku, vole, je na tom nesnad. Vole, on měl právě, kolik jsi měl syringe u sebe? Já jsem vybral někoho, koho to byl na tím raketometem. Hej, ti ty jsou, nevím co jsou. Já bych to zakempil k tomu kabordu. Já jsem totiž to zdechl kvůli tomu, lebo jsem měl syringe, že jedno. Pojď, tady to ukempíme, tady když nám někdo půjde, tak ho zrost. Jo, jenom koukám, kdo tu je ještě. Hej, Praj, když no? Půjdeš z báze, tak jsou na tom sněžném kopci, přes sečlu, který jsme běželi. Mám pět sečlu. Dobré, v klidu, okay, co řvete, vole? Klid, přestaň dýchat tam, vole, ten svůj, ten plyn, no, vole, posraný. Jeden je nahoře, nad náma. Můžeš to přestat kouřit? Na chvíli, aspoň. Fakt, to není super. Dobré, syringuju. Onder, kolik máš už syringí? Teďka už mám poslední čtyři. Krasi, čekaj na mě. Jestli to. No. Já jsem mrtvý. Do, pojď. Oni běželi směr naše báze, jo, kolem jezera, prej. Bacha. Ok, tak jdeme v pole. Hlídej zadek. Prej, trajnard jak oči, jdi mi rozjebat, pojď. Nevidím nikoho. Tomu nebo já mám makačko. Začíš. Aby nás neprekvapili hlavně, dáme to. Tak vypni laser, zapni si ho, až když budeš pod... Ale hoříšek nikdy nemůže. Au. Jsou tam dva ještě, podle mě. Pojď dovnitř. Jo, my už jsme za chvíli tam skoro. Možná leží, dostal hlavu hit a možná dva hity. Ne, chodí tam. Jde se syringovat. Tady jsem nějaký mrtvý. Na bůj, 47 už. Já vidím. My jsme okay. Za externálkama už, jo, tak nás nestřelejte, my jediný jsme za externálkama. Okay. Hej, tam jen napravo, vidíš ho? Všichni má napravo. Vidím. Dva tam jsou, bacha. Vidím, držím. Nebacha, ať nás nevidí, pojďte jít těma křákama. Ok, jdem. Nás zase viděli, Hoši. Už nás viděli, pojďme, sedlej. Sedlej. Další běží z kopce hore. Dostal hit do mě. Snažte se zabinout. Další hit. Mrtvý jeden. Mrtvý. Hit. Žereš ty? Snažte se do... Jo, žeru já. Já jsem docela trošku dojí zabudu. To jsem dozabil. Má broko, nepřibližuj se. On má tu brokonicu s nábojami zelenými, retardovanými. Hej, byli tři celkem, kde je ten třetí? Ještě tam jsou, bacha. Hlava. Má hity, má dva hity. Někdo sem proběh, nebo to... Au! Má dva hity další. Zabíjám ho zprava jako trošku, jo?
Jo jo. Ten je jeden tam down, furt leží, nevybrali ho. Nemůžu ho jakoby zvednout, já jsem ho zabil totálně. Já vím, jo, vím, pohodě. On je ty se nahoru? Je down, podle mě. Ale, jsi si tím jistý? Jo. Tak já rozpůl nahoru. Úplně zo spoda to oběhám. Brahy, ty jsi na tom kopci? Tady, pojď, pustí mě. Jo, je mrtvý, mrtvý. No já vím, že je mrtvý. Ty vole, věř tak ten kurva, že něco říkám. To jsi ty? To jsi ty? Já kaču. Dobré. Vyber prosím tě toho. Vyber já toho nemůžu, praju. A možno, že je jinak leží, lebo já jsem dal ale 3 hity do těch kríčkov. Vezmi práju, říkám. Praja leží je dole, je plnej, vpravo. Ty běžíš tam hore? To jsi ty? To jsi ty? Ne, já jsem tam, nebežím. Má dva hity. Dal si volu. Strela z boltky po mě do strchy. Kamo, 7000 prachu, pojďte vole sem. Okamžitě pojďte sem, vole, vyserte se na fajtění. Dobrý, vole, tady týpci nám jdou dozad, ale dobrý, pohoda, Ondro. Hlava! Je down, mám ho. Ondro, dá, ok, pohoda. Hej, potřebujem volu, máš volu? Nemám. Lebo z boltko po mě vali. Hej, počkej, jste furt u té báze, protože tady se fajtí aj někde jinde ano. Totiž. Ano. Tady báze, ale jo, my jsme tak ďalej, a potřebujem volu, lebo chcem vybrať. On strela z boltky. To jdeš ty? Já jsem já, to skáču tady já. No tak pojď pobrat, co můžeš. Já nemůžu, já se tam nedostanu. No, to je pravda. Nemáš uhore, pri tej vole, tu je high vola na kopci. Tu. A on je tu za ňou, on potrebuje, máš volu? Nemám. Tak tu volák musíme vybrať. Já to pokusím se vybrať. A dostal jsem hit, tak asi ne. Hodíš mi building plan na dřevo? Ne, pojď. Já se vystavuji, pojď. Běž, nahoru. Běž nahoru. Vykraft si volu, rychlo. Běžím z kopce. Ano, vidím. Okay. My jsme tu sundali troch týpkov, aj ten v kričkoch je jinak mrtvý, bracho. Toho jsem zabil určitě. Už by na nás vyběhal dávno. Potom musíme najít těch kričkov dole. Mám sebe 7000. Jenom ty vole, ne. Máš? Co? Pojď nahoru. Oho, takovýho šutru. Pojď nahoru, pojď. Bacha. Možná nás budu rašovat další, tak si dávaj bacha. Pojď. A stáhněte se prosím k té bejsce, jestli můžete. Jo, pojďme, zrovna jich vybereme a jdeme. Už je tady, pojď za mnou dolů, hej, tady už si, kdo si tady, tady hoří do týbe, nebehaj tam, ty vole. Tady jsou nějaký giry na. On je docela dobrý, já jim ten týbek, jako. Pober si, má libový, já jim jak svině. A pober co nejvíce, a tady máš. Vykrav si tu volu, alebo ještě to vykrav. Dvě a půl minuty. Tady máš tuhle zbraň a do ní náboje. Dvě a půl minuty ještě. Dvě a půl minuty? Jdem na to, jdu běžíme zpátky. Hej, jinak fajtilo se kousek studma, jak je tam to jezero. To my jsme fajtili u jezera. Pojďme dole do toho kričku se pozrieť, já jsem tam tuším jednoho zabil, jen tam v těch krakoch. Zatím. Hey, ale tohle nebyli všichni lootlí, ne? To bylo tady, bylo víc mrtvol. Jo, oni musí mít něco nahoře ještě. Aha, on má tu vidět. Jo, vlastně oni se, hej, tak, hej, ty, on there. No, pojď. Mám mrtvolu. Pustí mě, prosím tě ještě. Mám gíry. Já mu sebe 4 On má moje věci, já jsem zabil týpka, co má moje věci. Hej, oni musí, Ondro, já si myslím, že oni mají ještě něco pod to tím. Pochopem, no. Tak mě bušněte. Vezměte to železo, ty vole, vezměte to železo a kraftěte z toho úplně cokoliv. Já ho vezmu. No však, kurva, tady vyberte něco, ne? Ty pičo, co tady máš 4000 železa tady má, raketomet. Semi auto, další 200 padina nebo co. Já jsem vyndal se těch troch, kamo. Tady je další. Já jsem ještě jsem prázdný. Já jsem jich vyndal ale 4. A tak co jsi vybral? Ty 4. Pojď nahoru. Čo, no nie sám, však my dva jsme to vyndali, ale jako všetky 4 jsem zabil já, no. Abo troch teda. Tam, skoro jsme to vyndali, pupo. Kam šel buzerant? Však áno, však jasný. Ticho. Jen pojď, pupo. Tu volu, já chcem vybrat ještě jen toho, hore. Vyber tady toho, co je nahoře. Počkej, ještě pomůžu. Já jsem full push. Vyber ho, on se jde spolne. Radši to nasypej do beden. Tady to uhajíme. Jo, okej. Pojď tu, utěkaj. Máš tu volu už? Ne, krafti minutu, ještě půl minuty. Kam jsi šel ty? Tato už já jsem dole, ale tady někde je ten týpek. A na které straně, ať aspoň nestřelím. Au, pozor, týpek! Někde díra. Jdeš? Mám hodně málo. Mě za to high volo. Jde po mně, střela po mně. Píčo, jsem mrtvej. Nebo se ležím. Dobře, je mrtvej. Mrtvej. Nice. Dobrý. Kámo, já mám strašně málo. Já ležím. Prosím, bandaž. Ježíš, já mám 3-6 HP. Tak, dej tam čumí na tebe. Já zdechnu, kámo, já mám málo. Pustěte mě.
tu máš dřevo a tu máš lano. Pojďte mi, hej chalani, mi potřebuje strašný help. A jsi hodil to lano. Já mám dva na západě, mám syrinž, nič. Není to lano nahoře, jen tak jo, je tady asi. Upa, hlavně nezepři. Zvedni se, prosím, zvedni se, ty. Se nezvedeš právě. Já mám 14, já mám 14, ty vole. Dobíjám rychle, jo? Ty jsi hodil jedno lano. Dobíhaj, dobíhaj, já jsem tu ještě furt krym, už jde po mě. Já potřebuji 3 lana. Já dám tak prefery na ně. Jsou tu, 9. Nesuti, nesuti. Já ti podám. Hoši z tej basey, potřebujeme help, rychlo. A my nemůžeme, hej kamo, my tu máme, vole, lootu jako prase, to je tím, že jsme se rozdělili. No a my tu máme lootu ještě vás, no, pomaly. Hej, mám 7000 prachu, fakt máte více luftu? Dobrý, ticho, hej. Ticho, hoši. Já jsem v také situaci, kamo, že úplně v prdeli. A kde jste? My vůbec nevíme, kde jste, chápeš? My když jsme chtěli... To je Jirka, zpátky jak kdyby. To je u té hory prostě. Tam nás odchytli, chápeš to? Přes tu horu, tam jak je to jezírko, tak tam jsou. A jako fakt mám jít fightit s tím 7000 prachu, jo? Nebo? Ne. Ale aspoň jeden z vás, jste tam 4 další, nebo 3. 3 jsme tu. Jeden byste mohli, já mám 23 HP klientů tu ještě. Vysypem. Vyprázdni se, vysype se jeden z vás nahoře. Vysypte se tady, já to budu krypl switch. Grosy, vysypej se do beden a jdi jim pomoct. No. To jsem těba zabil. Tak se vysypej. Ne, se zabil. A já nemám syringe žádné. Já mám dvě, já ti můžu dát dvě tady dole. Mám jenom jednu, že jo? Já to tu krýjem, on to no, nevybral. Já si půjdu asi jenom vyprázdním a ty to tady on tady pokrýt. No, budu muset, no. Já si rozbiju všechno, oni nemají building, takže se sem nedostanu. Zkus zastavit vchod, Já už tam jdu. A z bolku se vyprázdím do česty. To skoro už tam jsem, neumírej, Já ho furt trilám, aby tam neběhl. Počkejte a běžte spolu, jo, vy dva, prosím. Kdo si šupy? Syringe mi dám. A, po mně boltka. Jo. Roofcam, bej. Já nevím, že roofcam tu, ale že to nevím. Zkouším tě kryt. Tak já jdu sám. Nejdeš sám, jdete spolu, vole. Vydrž. Čekám. Jeden je za tou volou, oši. Za volou, zahaj volou, jeden. Potom. Jdem. Dva hity má. Dostal dva hity. Počkej. To jsem já naháč tady, jo? Dobré. Já jsem dostal, hej, kamo, já pozor, mám 40 HP. Ale... Stůj, tady za tu budovu, tady, pojď sem. Nevzali jste všechno dřevo, že? Je tady někde. Ne, je tam, hodně. Děkuju. Ale to je mluvá poslední syren, že? Ticho. Down, mám ho, mám dalšího. Okay. Mám tu volu. Běžíme za tebou. Jdem za váma, jsme tam skoro. Dostila za kačkom. Já, tady byl týpek jeden. Nice. Dobře jsem jich vyndal buzerantou. Hezky Pupo, ty vole, legendary. Hej, Pupo je hodně dobrý, no. Pičo. Jako to fakt. Zase jsem tu dvoch vyndal, kámo, sám. Ty vole, jsem tu dostal sama 20 HP, já jsem mal 10 HP, kámo. Píšme po pobřeží. Potřebujeme tu volu, ty si ho máš dva? Máš, tak postavu tuto, za tu volu. Pojď ideme klienťa, klienťa uděláme to úplně jednoduše, jo? Já vám tady postavím spacáky a vy se tu spawnete. Já vám dám gany a potom poběžíme spolu tady odsud. Jo, dobré, nice. Tak my ten loot můžeme přenosit tam za tebou. Ještě jde tu, kde jsi tam to všechno odnosí to tam teď, protože my tam máme cupboard, jo? No a není jednodušší postavit tady spacáky a vzít těch 5 gun, vole, raketomet, prach a všechno a odejít učit. Máš nějakou syringi? Prosím, že to nemluvte, jenom já a Pupo. Máš nějaký syringi, Pupo? Mám, vyhodil jsem ti na zem, pojď. Ne, dobrý, já mám, já když si máš ty potom. To jsme my. Dobré, okej. Okay. Beru gear, jo, vyberím. Berte, já mám plno. Já se nevším, tady máte gear teda, nemá. A vemte to domů, bacha na boltku, hoši potom, bacha na boltku na streche, furt. Kde je další gear? Tu jsou někde. To je na vybraný, vole. Au. No, bacha, střílí fakt dobře. Hej, bacha, střílí fakt dobře, jako. Já no, mám málo životu, hodně málo životu. Pojď, já mám syringe, kde seš? Za volou, Krosy? Za druhou. Ne, za druhou. Jste tady. No, kde jsi tady? Buffalo Krosy, to jsi ty? Jo, to jsem já. Oni jsou tam dva, kámo. To jsou dva s boltkami. Nemá to někdo žrádlo u sebe? Jsem úplně down. Nemám. Všechny geny jste pobrali ze země. Všechny vybrali jste jíte nabe? Hledajte všetko, hledajte tu zbraně. Pojďte trošku dozadu, hej. Tam byl ještě potom předtím. Jo, já jsem jich tu zabil dost, ty vole. To Pupo, to vyndá jak největší pán. Je to borec.
Akačko laser, kámo, to je prostě malý, no. Jdej po mně. Tak poběžíme zatím za Ondrem, ne? Nepoběžíte, poběžíte domů a potom se tady spawnete. Je tu gíru a všeho pro všechny. A pozor, nebo jste dva? Poží pod kopec, pojďte. Hlava. Má hlavu. Kde se, kde je? Za volou, za hajvolově, teraz. Hoši, chcete s ním fajtit, když mají podporu z toho? Máme dost gíru, hoši, všeho máme. Běžte zpátky. Jdem do prdele, jo, běžte zpátky. Mě to nebaví. Ty jsi dal? Já jsem mě zajebal. No, super. To si nemal si ho fajtit ani. Prej, kde jsi? Já na vás prdám, já do domu. Běžte domů všichni do prdele. Kurva fix, fakt. Děkuji, já mám 2, 4, 6, 7 zbraní, vole. Onder, polož mi tam spasák, prosím tě. Řekni mi jméno. Ticho, ticho chalani teda, prosím vás. Tady Anonymous. Má další dva hity. Právě ty šupy domů, jo. Ej, kdo to běží v křoví teďka? Nikdo, nikdo. Já, mám dalšího down. Aha, neopu. Ten na to už je na luď, už jdete, zpátky. Já už do teďka nabíjel zbraň. Já výlučím skoč, len. Skoč, já, hop, skoč, hop, hop. Stáhněte to domů. Koko ti pojebany s boltkama, prostě jsou tam dva, já piču si. Do stůla, kačkom. Já, pojďte, jde domů, hej, do piču. Vyberem oného fraja a utekám preč. Proč mě? Nevybírá. Ho vyberám, kryjte ma ještě někde, tak můžete. Counter raid. Chtěl bych, že ti tu nechám, tak to můžeme jíbat. To dal jsem mu hlavu. Místa. Teď mi tady odstřeluje z bodku. Když zabereme zbraně, vole, jenom. Do, on mi dal hlavu, on ma zabil, chápeš? A to jeden. Já tam jdu, prej. A kde jsem žel? Dole pod kopcem jsem zomrel, hned jak se utěká k té směrom k té base, kde jsme ho vyřadili. Dole pod kopcem. Tady? Hej, tam jsem někde mrtvý. Nie je v krovi, dole je pod, tak dole je prostě. Chápe, on je jaký presný ten krov, on je strašně presný. No, tady. Jo, jo, já jsem mal akáčko plný, kouzal by to. Kde si nebo te? Tady leží, já už ho beru. No? Tak jak si myslíš, že mě ten týpek zajebal? Kámo, on dává strašně vůk, kde bys to byl. Má dobrý, já má dobrý aim, jako. Já, jak po nás začal střílet. Hej, co jsi měl v ruce? Akačko. Já ho nemůžu najít totiž. Grass displacement si zapněte všichni. Hej, hej, to mě střílí, nepíši. Vámu dostal. Dostal hit. Počkej, někdo tady vystří další, hej, dejte, už to stavujeme, že? Už jsme tady dlouho jak svině. Běžte už to do prdele. Ano, jo, ty jsi tady, ty vole, aha. Jo, hoši, a toto... Dem. Já jsem spadl z té basky dolů, takže běžte domů, rychle se tady spawněte, mám u sebe 5 zbraní a jsem dole. Dobře, jsem spavně. Z basky. Hej, prý, jdem taky? Dem. Máte tady spacáky, dělejte, vole. 130 sekund. No a já ještě 110. Jsem dobíral ještě náboj a tak, víš. To akačku jsi našel? Jestli mi sem přijdou, mám u sebe všechen ten. Dělejte, sprintujte, vole, úplně mega moc. Dobře, běžte, bejsku, normálně. Ondro mě tam dal taky spacák? Ano, všichni tady máte spacák, ej. Ondro, fajtili jsme, neslyšel jsem tě. Vole, fajtíte tam hodinu. Když ty tři furt chodí v dírech, jsem za to? Nemůžem. Oni furt vyběhali na nás, vieš, Ondr, tak to se nedalo, vieš, my jsme potřebovali se... Já vím, neviděl jsem tu situaci a nikdy neuvidím, takže nevím, ale každopádně jsem tady docela v presu, takže pojďte. A teďka jsem ještě upadl z té basky dolů, víš, takže... Mě tam střílí boltkař, no. Já mám miliardu zbraní, ty vole. No to jste neviděli... Dva já střílají boltkary. To jste neviděli ještě, co je v té bázi, že jo? No šup šup, vole, ale fakt, šup. No a čekám, ale jsem... Nevím, kam se mám schovat. Byl, že jo? Tebe tam střílí ten boltkař? Oddělili jsme se, grosi, kde jsi? No, já vím, já už jsem skoro u báze, vole. Běžte, vole, rychle. Tak rychle, jo, ty vole, dítě, já jsem udrčí, je skoro. A okamžitě kill. No, tak si nade mnou. Já jsem na těch skalách dole pod tebou. Kámo, 7k prachu. 7k prachu mám všechno u sebe teďka, vole, hoši. Ty jsi, no vlastně, ty spadl dolů. Já jsem spadl dolů, ano. 40 sekund jsem tam.
Kde jsi prej? U drtíče, před drtíčem teďkon. A to dřevo je nahoře, nebo jako co potřebuješ? Jo, je nahoře, nepotřebuji nic, potřebuji, sem vole tady spawnete tam všichni, dostanete gany a jdete domů. A jo. Já mám čas teďka zuře. Tady tu hákonkovou broku, vole. A jestli tam někdo bude čekat z brokovnici, tak mě jebne. Bude. No jsem tu, já jsem Fialky. Tu už. Honder, jde si. Já jsem dole, jdi do Lutrumy. Do Lutrumu, vem co můžeš. Vem okay. Si nějaký gear, jestli tam je. Nech tam pistolky a nějaký náboje, protože jsi tam ne, pistolky a nábojky mám všechno, skoro všechno u sebe. Já jsem na to chtěl nahazet, víš? Tak dobře, tak pobrat co nejvíc lootu. Pobrat co nejvíc lootu a pistole už by tam neměly být asi. Co tu pistole, náboje. Ještě pomám být na pistoli. Tak to ber. A všechny ty týpky jste pobrali, co tady byly mrtví? Jo, skoro všechny jsem nahazel do beden. A jsem za tou betonovou nějakou tady pičovinou, co mají na té vzadu. Já jdu trošku lépe se umístit. Jdu zpátky k té base, jo? Já musím nahoru, já... Já tak no, tady nemůžu. Máš face mask nějaký? Já mám face mask nějaký. Já tady nechám bole ty nějaký pičoviny a ty zbraně dám nahoru. Když koukneš tady tím poklopem, tak já jsem dole, jo? Jeden ten poklop dolů. Koukni prosím tě, ať vím, že víš, kde jsem. Ten na zadní stranu. F1 kill, já už. Jo. Ty vyprázdnil. Jo, tu jsem přímo. Teď si u toho byl, to poklopu. Jak se to jmenuje? Nemenuje. Nemenuje. Úplně ne. Spodní spacák prostě. Tam mám dva ty vole. Mám u sebe tři jsem tu. SMGčka, jo? Tak poberte všechny loot, co tam jde. A skočte mi na hlavu. Ale bacha, aby se mě došli ty tipci zase stavě. No však jasné, no. Beru kámen, já ho nastakuju na externálky. No jasně, určitě. Železo nastakujte na to, na mříže nebo něco takového a... Tolky mám vzít? Vem všechno, co jde. Jako je nás pět, takže bychom měli pobrat úplně komplet všechno. Jo, to pobereme, pohoda. Já mám jinak ještě, já mám ještě u sebe... Mám, pro každého mám jedno SMGčko, jo? Pán skočí dolů naši? Ne, nejdřív pober loot. Já jsem plný. Kdo už je plný, tak skače dolů ke mně tady a dostane ganu. Jo, idem. Já mám pištolku. Já mám pištolku bez nábojů. No, náboje mám ještě dost, pojďte. Můžu nějaké vycraftit, ty vole, mám to prachu tady, jak cip. Kde jsi? Tam tady kolem báze. Děláš si srandu? Třikrát jsem říkal, že se podíváte poklopem, kde jsem. Jsem u toho poklopu zadního. Tak, tady máš. Jedno SMGčko, druhé SMGčko. Kde je druhý SMGčko? Tady jsou dvě, pode mnou hodím. Tak, hážu. Mám ho. Jeden, tady jsem ten někdo jedno. Já mám plný ten. Naháč. Já mám kast, no. Děkuju. Já potřebuji taky ještě. Právě, pobral si to tam na vrchu? Jo, ty tam už nic není. Já běžíme ho. Tam v těch osmi bednách nic nebylo. No. Co to bylo? To si. Jako vážně? Běžím z krumpáče pryč. Ale já nemám vůbec nic řešit. Já no a tu máš prajo. Počkej chvilku kurva. Tady máš náboje. Boží. Vy jste vole jak jiblí fakt. Tu máš prach, okej. Okay. Tohle víc u sebe gíru nemám. A jako kdy tam bylo ty vole beden plných úplně mrtě jako. Tam bylo 8 beden jenom. Máte tu raketu co tam byla? Mám tam raketu. Okej, okay, jdeme. Běž první. Já snažte si gardit mě, jo. Mám dost low grade fuelu a prachu. A druhý v pořadě je Pride, jo, s dalším tisícovkou. Tady je, nemá helmu nic, vole. No já vím, však proto do tebe nikdo nebude střílet pořádně. To mi dejte všechny to. Kámo, ale my jsme tam taky toho hromadu vyfajtili, ty vole. To jsou oni, jo, s těma skřeřitima jste fajtili tady. Pupo, to tam je ty píče nejvíc vyndal. Rájo, to jsou oni tady s těma jste fajtili nebo jiní? Ne, až tam dál. Ne, tam ty to zvolí ty, co jsme, jak tam byli za tou bránou, jak jsme strali z toho kníčku. Hele, někdo běží dole. To jsem já asi. Jo, dobré, okej.
Já jsem šel poporedu počekovat, že to nemám také zase věci. Je to tam zbylo, jakože já nějaký mrtky jenom. No, bacha na toho boltkara, mám to vyjebáme strechy. Jsou tam dva boltkaři, jeden je fakt přesnej, jo. Tady odsud jste baze, jo, jste s nima bojovali. Jo, no z tý velký nalevo. Super. Tý věže. Hej, už to je jeden z nejpovedenějších country raidů tohle, pokud doběhneme domů, tak máme fakt 7000 prachu a úplně neskutečně gun všeho. Hej, počkej, není to tam báze, kterou jsme chtěli raidit? Jo. Jako ale musím říct, že ten boltkař je fakt že dobrý z té báze. Jo. Jako já jsem klučkoval, zaběhu a on dělal hlavu. To není jako hoši, ale... Lucky shot. To nebude lucky shot. Ne, ty jsi klučkoval, on tě trefil. Já jsem to byl včera a včera taky jako nám dával přece kouřek svině, jak jsme běželi zpátky domů. A no, na sobě, tak mám radiační oblek na sobě, jo hoši? Jo. Ale to nějaký jajm lobej, to je možné. Já mám dalších 100 high quality metalů. No. A 9. Existují i na to skripty, že to prostě lokuje na hráča. Hej, Onder, už máme zase tolik metal fragmentů, že můžeme zase těžit. Jako jo, no. Těžit báze od základu. On to v podstatě... Hej, já bych taky psal nějakou bázi od základu teďka, nějakou potom. Přišel. Čau. Já, Marta. Čau. Vzal jste někdo ty 4 sečil charge, je? Jo, máme u sebe, 5 jich tam bylo. Teda 5, a 3 jsem ještě tady vyfajtil v týpku. Maras, hoši, maras. Oh, nice. My běžíme, ne, a najednou týpek. Další týpek, a najednou 3 tam byly, ne? Ty píče. Jako mě mrzí, že jsem v tom fightu nebyl, no, ale jako musel jsem uhajit tam tu base, no. No jasný, no, ale ty píčo. Jako proti tomu vašemu fightu to moje byla nuda, jo, ale jako... my jsme jich tam zprávě rozjebali, ale šiestich, ty vole. Já vždycky nám dal pár hitů, ty vole, pupo také, a pak ho pupo ještě dodělal, ty vždycky hitku, ty vole, konec. A čím tím akáčkem s laserem, jo? No, já se s tím musím naučit střílet, tež, ty vole, už. Kámo, akáčka s laserem, to je úplně největší mrda, jaká může být. Ale já měl na tom jeho fight, no. Já nepoužívám holoset, já používám len AK laser a to je všetko. Jo, no, holo na AK je úplná blbost podle mě. Žádný mazl? Není, podle mě je to dobré na heliny úplně brutálně. Holo, na helinu, jo, ale na lidi ne. Počkej, ale mazl break. Mazl break. Jo, to je dobrý, to dává větší damage, jo. Ale to nepoužívám, to je podle mě zbytečné. Ale podle mě to víc kope. Jo no. Míň to kope ten muzzle break právě. Míň jo. Ušťová brzda ti musí míň kopat, že jo? Jo, len na diálku je to shit, lebo muzzle break prostě toto. Muzzle break, keď straš na diálku, tak ti majú inú trajektóriu bulky random. Prostě, väčší rozpíl. Jakože fakt jsme nafarmili teďka 7000 prachu. Já musím 4 50. Podívej se do těch vysypávacích bedan. Já se podívám, no, já chci vědět, co jste vyfatili hoši. Já mám jako tam, hele, v těch vysypávacích bednách je nuda, jo? Pak se podívej tady, vole, kolik zbraní jsme přinesli a tak, ty vole, jako. Kde? Tady kde? Není nic, počkej, kde? No, vydrž, já to přinesu nahoru, počkej. Já ty tam až tam, jo? Airdrop? Ono je docela možné, že tam ještě dost věcí ostalo, my jsme to nestihali vybudit. Neostalo. Ne, neostalo. Tak už je vám nasypu, svůj invent vám nasypu tady, jo, nahoru, do té jedné vysypávací bedny, jak máte představu. Tak vydrž to, ještě to neberte, hlavně nikdo. Však jo, jenom nakouknutí, pojď to rozstřídíme, ale víš co. Teď mají všichni radost. To je jaký vysypávací bedne? Ty vpravo, u ohniště, tam kde mají být ty pičoviny. Pumpkin a taky na hosti. Ano, no, tak přímo tady je na pumpkin. Prej, ty jsi vybral to, tam, kam jsem se vysypal teďka? Tam vlevo? Tady tahle. tam jsem taky vybíl, mám všechny zbraně u sebe. Lol, pěkně. Dobrý. Já to vysypám vedle, ano tady to. Airdrop fakt přímo za radiečku, úplně fakt přímo, ale. Sledujte. Ale. Tak můžem tam ještě rychle zajít. Tak já jdu. Vyrážím. Já. Beru si Thompsona, jo? Nemůžete nikomu. Já chci taky, nechci Thompsona. Já se tady rychle nikam vyhážu. Počkejte hoši, počkej Onder, nic, sekundu, len to ještě vyhodím tady. Beru si svýho kalacha. Vyhaž ty kameny, vole, hažíš na zem tady. To je já. Ale nemám si rinže, ty vole. Další bedna byl plná. Počkej. No, ale... Pojďte ven. No. Jdeme venku. Fajtit přímo. Ale si rinže nemám. Jsou v těch vyprazňovacích bednách si rinže? Ne.
Žádné syringe nejsou, to je to, že nejsou nakrachtěné, že? Nezostali syringe, no, všetko jsme to vyjímali. Jste venku, kde jste? Právě říkal, že to je za radiací, takže běžíme za radiaci. Já to nevidím nikde. Další. Jakoby... 11. hodina. Je to přímo tady, to je, bude před radiací, to je na ten, ten, na ten. Jo, vidím, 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 vidím. Jak dojdeme domů, treba nakraftit ty syringe zase. No určitě, dvě bedny minimálně. Já... Máme, přinesli jsme 2000 toho low-grade fuelu, jo, takže. Nejo. Ale já mě poznáte, takže nemám kalhoty, jo. Uchyle. Beru si MP5, vole. Myslíš, co chceš? Já mám revolver. Padá to někam k bazénu, respektive za bazén. Už to tady zagardíme s někým, nevím, kdo jde se mnou. Mezlany grosy. Jo, vidím, kde to padá. Zase. Tady jsou všechny bedny plný, vole. Hej, já ten touchpad asi vytrhnu z toho notebooku. Vemte externá vůli, vemte. Když tady asi no jinak toto, to, musíme si brávat externá vůli, lebo to byla strašná chvíle, my jsme nemali externá vůli, ale on nás tam půl střela s tou vonou. Tou bodku. Ale my jsme jistě nevykrátili. Za 20 minut bude něco puštět a jistě. No a však hej, no. Mám si dva lukra? Vezme mi tak někdo gear, já jsem ve vedlejší bázi. Jo, hej, vlevo si minul úplně na hače, jo? Já nemám kalhoty. Jakože jsem, kdo tam skáče teďka? Já. No tak já jsem tady od radiačky běžím. Okej, tady je nějaký rozjebaný Thompson, takže mám si zebrat Thompson rozjebaný? Mám si Thompson, vole. Já mám revolver, já jsem vzal první zbraň, kterou jsem viděl. To je rozjebaný. Staroba? To stříš tím Thompsonem. Ondra. Protože jsem tady zabil debila, ne? Tak jako všichni minul. Dobré, dobré, pohodě. Len hovor, že budeš teda albo tak. Měl nějakou, měl nám tu zbraň. Tady to máš tý hlavní bedně, tý prostřední mrtě. Jo. Hoši. Třeba rychlo odezdu, že keď volá by se opýtat. Někdo tady dal někomu headku, je? Co to bylo zase? Man se spawnou, ten typek. Okay. Ne? Kdo je jen tam? Predo mnou dvaja? Traja? Traja, to jsme skáčem. Stůjte, stůjte, zůstaňte tady pod tím dropem. Dobre, prostě vy, hej. Okay. To nepadne si, to padne si tady, tady. Ten naháč, naháč, co tam čupí v krišku do té. Je down. Já mám syringe. Super, gardíte to, každý jednu stranu. Já si beru ty křoví tady. Já si beru fialky, jo? Těch je tu milion. Já se dívám, jako kdyby směr power plant. Au, akačko, akačko, akačko. Skala, skala, skala. Jo, vidím. Má hit. Jde mi taky. Zvedne mě někdo. Jdu na blízko, jo? Ty to je na blízko. Jak ješ? Počkej, počkej, počkej. Zprava. Má hlavu a hit. Som down, ale mám hlavu. Je dole. Ležím za travou. Oproti mě za travou ležím. Hej, syringe, jaká berte syringe, berte syringe, berte syringe. Horší, za travou, oproti němu za travou ležím. Vedněte mě někdo. Horší, běžím do dropa vodu. Okej, ale pojďte ma zvěhnout. Help you. Anonymous se zvedám. Anonymous zvedu to dalšího. Ještě já jsem oproti, oproti jak umřel ten typek, tak oproti jsem já. Směrem od dropu na počkej, pravé straně. Počkej, nechaj tam zbraň. Tomíka. Někde za kričkami ležím. A, tu máš, myslím tě, Tomíka. Za křovím? Jo, za křovím. Napravo od airdropu. Jo. Někde tady. Už počujem. No tu za tebou, za tebou, za tebou, za tebou, za tebou. Nehod, nelakej. Nevidím tě. Viacej doprava od toho airdropu, choď. No už som mrtvý, tak nič. Už ma to, už som že to zabilo. Ale vyber ma tam, napravo. Tady je, tady, tady je, hoši. Tady. Kdo má ty syringe? Kde si? Já. Dobíjám, bacha, dobíjám. Na. A já. Na. Jsem ho airdropu, hoši, jsem ho airdropu. No, dobré. Tam nech. Vem si syringe. Vem si syringe, tady. Buďte mrtvoli tady, jak jsem, vem si syringe, tady budu níž. Beru si, beru si. Tak a pojďme zpátky a tady ještě toho fialku vemte. Kde je fialka? Tady. Já fialku u kolejí na cestě. Kurva, tady zase někomu vole spadl mikrofon do huby, nebo jako? A? No ne, pryč. Stavím. Nemůžu volu. Dostal hlavu. No, tam nemůžeš postavit volu, tam nemůžeš. Kdo je na cestě? Na cestě. Já. Jde v křoví. Skáče v křoví. Jo, od nás dobrá. Dobré. Kdo jde pryč? Stavujem. Tričko jenom. Stavujem. Já jdu do prdele studma, tam je naháč se spírou. Já si vybavím. Máme zámky vladíři, stahujou. Píčo, trakl mě. Stahujem. Před náma naháč. Stahujte.
Martin, čeká, stahujem, ale... Počúvajte Ondera, tak hovorí vám, fakt, tak stahujte. Jak dementi, vole, furt. Ondra, ale já tu chvíli, že si hodil pod mrtvo, jo? To zvednout. Já to stahuju celou dobu, jenom říkám, co to mám jsem po já, cestě. To jsem já, ten naháč před vami, to jsem já. OK. Máte moje gear něco? Špatně se stavili, když po vás střílí. OK. Jako těm naháčům jsem dal takovým dvě hlavy. Další máme airdrop? Syringe. Šup. Jo, máme airdrop, máme, ale samozřejmě máme airdrop. Co tam bylo? Dva Thompsony a kamera a něco. Nevím, jestli byli dva nebo jeden ten Thompson, už si to nepamatuju. Kamera, tak můžeme dělat další turetu, víš to. Plus mám stack nábojů od fialky a AKčko. Nice. Hoši, super. Mně se to s váma fakt hrozně líbí, akorát musíme více se poslouchat, fakt. Yeah. Mnohem více, vědět o tom, kdo je kdo a bude to paráda. Já si dám každopádně pauzu, jako tato hodinka mi dost adrenalinově jako stačila. A připravte se na těch 11, že jdeme fialky rozmrdat úplně, totálně do základu. Jako viděl, co máme, s tím, co máme teďka, tak to bude na pohodu. Jo, ještě pokud můžu poprosit, zkuste se spawnout ještě jednou do té basecy, kterou jsme tam jakoby kontrolili. Tam už nic není. A pro jistotu se tam běžte podívat, jestli náhodou tam někde není ještě nějaký zakopaný secret. Jo, pro normálně proečkovat celou zahradu, podívat se, jestli tam nemají ještě něco. V noci se tam půjdu mrknout. No jasné, no klidně tam běžte všichni, ale jakože chápeš, na naháče normálně. Jo, když tam jo, něco bude, tak ti... Vyprázdnit se, pilnout tak, zářskou. Tak, přesně. Já teď za 10 minut budu pryč, takže já pak zase přijdu, no. Já bych se chtěl, že... Já si taky hodím fuck. Dobré. Já jdu dnes compounder do toho. Tam to jsem všechny takhle vyhnal. Přibývá všichni utečou. Ty vole, ale dobré, jakože fakt další raketomet máme, nějakou raketu. Raketu jednu. 7000 prachů, hej hoši, fakt bomba jako. Kámo, já jsem mu tam umrdel takovou hlavu hydně, jak jsem tam nabil na něho. Kámo, to fakt dobré, ty mě musíš, my půjdeme spolu na střednici a ty nás naučíš střílet, vole, všechny. Kdyby byl to fakt, jak jsme byli ty vole s tím. Je mě to hrozně mrzí, že jsem nebyl, vole. Ani mi to neříkej. Měl zbejt, vole, tam bylo úplně mrtě. To je mi jasné úplně. Byl adrenalin jak svině, jsem taky kokot byl napitý, ale hlavně když jsem mal 10 HP a čupil jsem se za kameň a stěhali dvě boltky po mně a ještě další po mně šíl se svěngečkom, kámo, víš co to bylo? Skoro jsem, ty kokot, já jsem mal infarkt skoro, ty kokot. Měl 10 HP, vole. Masakr. Mám takový divný pocit, že já nebudu stačit ještě s těmi 10 HPkami jsem zabil dvou typků. Vybrali ho. Jo, a zkusme udělat to. Jsem utěkala, dostal jsem hlavu. Zkusme rushnout, prosím, trubky a prach. Teď máme tak 40 raket, já jsem to počítal tak na 40 raket, co? Kolik tu mám nechat sulfuru, já půjdu craftit ten GPčko. Já nakraftím syringe. Já si tam už dělej rovnou výbušniny, jako uděláme výbušniny, tak ze všeho prachu nechej tak 2-3 tisíce prachu, ať máme na náboje. Já si tam nakraftím pauzu, nestačí nám jedna hala. A potom pojedem na trubky. 3000 prachu nechávám v té bedně a dělám explozivy, jo? Jo. A zapněte důl, prosím, ještě někdo. Určitě nějakou truhlu jenom na náboje, prosím vás, protože tam k těm zbraním už se to nevejde. Hej, nemáme kloty, já nemám kloty na to. Máme tam 3000 klotu nahoře, přinesli jsme odpověď. Náboje můžeš dát tady k prachu, jak jsou 3000 prachu dole vlevo bedně. A můžeš narvat náboje. No počkej. Teď jsem tam na dva plech. A proč jsi tam na dva plech? Prach teda, sorry. To je prach. To je skoro to samé, no? Někde ty tři rakety z tý haliny tady jsou. Někde tam budou. Náboje plásu samozřejmě tady k dalším nábojům. No a zkusme to tu pouklizit. Low grade fuel Andro, je někde. To by ta časově nevycházelo třeba 10? 10? No. Úplně ne. A však ty jdeš kolik spat? No tak... Nejpozději raid, no. Tak zůstaň na ten raid, ne, tyjo. Jako to bude docela jako... Prostřílíme? Jen tak. Jako já mám zítra školu do 5, to 5.05. Počkej, jako vážně, prostřílíme v base? Nevím. Potřebujem, hej, ty tlumiče normálně. Naházej na zbraně normálně. Abych je měl zahodil na zem, jako. Oni čtyřikrát redukují damage, jakože. Nech je. Jako tlumiče se hodí, když jdeme sneaky prostě. Nech je, ale hodí na zbraně nějaké.
Hej, 105 gun, 105 explosivů, jo, craftím. No, to je... Já. 10 raket, takže... Dobrý, Joši, jako už nemáme kam dávat zbraně. No, a já mám u sebe ještě AKáčko. No, já mám u sebe taky ještě zbraně, vole, ale hoře jsou ještě nějaký. Můžem tady dát ještě jednu bednu. Maličko je, tady dvě, ne? No, nebo... Joši, tady budou, v té hlavní bázi budou jenom gíry, jakože značky a tak, a kvenka. Tady máme už tolik teďkom gíru, vole, že... Reina, tady máš své tričko. Můžete prosím, zkusím tady plést na tu bednu. Můžeme někdo koukat na 6. hodinu? Počkej, já jdu ven, já jdu ven. Jsi zase přestřelička kokota má. Já mám ještě jedno SMGčko od něho, on měl to, on měl AKčko a SMGčko, ta fialka. Ano. Bude, no piči, to nevím. 8 pruženek. Pruženky jsou super, ne? Tady je byla bednu, vole. Tak já jdu dělat si rinže, až najdu Logrifil, kam zmizel. Tady všechen je tady normálně u těch, kde má být ve skladu. Ok. Dobře, to jsem nepředpokládal, že budete tak rychlí. Jo, počkej, oni tu ještě tady je prach, jo? Tak já nechávám 3000 prachu. A craftím další explozivy. Hlavně s tím neumři, prosím tě, jo? Ček, já budu v bázi jenom, já nikam nejdu. No ne, jako mi jde spíš o to, jako se neodpojíš třeba, nebo tak. Jo, jasné, aby to nevypadlo, chápu. Přesně. Ty už z toho prachu craftíte explosivy rovnou. Jo. Jo. Děláme rakety, potřebujeme 40 raket na fialky. Musím brát a jdu šikanovat vás z kurvy syny, takže se potom mutnu. Jasné. Jako vidíš to dneska, že to padne, jo? Jako 100%. Jako teď jsme nakraftili a ještě chce kraftit samozřejmě, hej, ale... Hej, pič, já mám adrenalinu v krvi, dvě... Piče chlupaté, jo. A zapněte důl, prosím, ještě. Někdo, kdo nakraftí. Můžeš tam hodit anonymous tady? Jo, tak... Někde, jo, dobrý. Mrdni to tam normálně, na prudku. Craftím 35 syringí, jo? Měl stačit. Jo. Ej, 232 explozivu. To zní fajně. Něco takového jsem ještě nekraftil. Jo, taky ne. A jsem z toho celkem unešen. Jo. 232 explozivek crafti. Pičo. Lol, takej counter raid. To bylo hodně super, hoši fakt, super. 7000 ty vole GPčka, Jinak dělám tady bordel, protože už mi nezbývá místo v invu. Já bych si asi ucvrnk, kdybych to viděl, no. Poprvé. Hrajeme vanilu pořád, je to tak. No právě. Ticho. Někdo běhá kolem báze. za Kverinou. Zběrně jsem já. Jdu na jedný půze rančit, mi tam serou, spůdne. Já jsem teda za půl tu Kverinu. Ježišmarja, zase. Tvoje oblíbená, vole. Nezbavím toho zvuku. Ne, breč, vole. Musel to bude zdát, ty vole. Jasné. Tak jo, kluci, čau, zvládněte to tady. Já se přes připojím zase, jakože craftím pořád, takže si stupnu někam, kde nebudu zavazet. Ne, jako včera. Drž pět, vole. tady si stoupil. Běž obejmout pec. Ale... A zkuste to tu uklidit, prosím, jo? Ať to je... Jo, my to rozklidíme. Přesně tak. Čus. Zatím. A dík moc, ty byla fakt parada, jako. Bomba, super. Hraje se mi s váma úplně exkluzivně. Exkluzivum. Sound muted. Microphone muted.